Ahoj. Zrovna se teď chystám na cestu do Prahy. Jedu na polikliniku na Pavlák. Musím na odběry krve. Kvůli štítní žláze. Poslala mě tam moje endokrinoložka. A, takže vám natočím kousek cesty, pokud to půjde. Koukám, že tam prší. No, tak snad to nějak zvládneme. Už čekám na autobus do Prahy. Jdu na tu krev, na tomu nádoru. Zrovna dneska na městský počasí prší. A to nějak zvládneme, nejsme z cukru. Hurá, konečně už mi nevdáli autobus. Už bylo na čase. No, to nebyl můj autobus, to bylo jiný číslo. To rozpadne tam jenom. Čekáme dál. Teď koukám, že to má 20 minut zpoždění. To je skvělé, já potřebuji tam být na čas. Co to za chviličku pojede? Až tak hurá na metro. Příští stanice nádraží Holešovice, přestup na linky S a další vlakové spoje.
Ahoj, tak už jsem konečně doma z Prahy. Tady ve videu můžete dole vidět mýho syna, Gabriela. No, byla jsem teda v Praze na odběrech krve. Mám nádor štítní žlázy a příští úterý jedu na sono. Tak uvidíme, uvidíme. Zamávej, Gabi. No, tak uvidíme, no. Dneska bylo teda hnusný počasí, pořád pršelo. Autobusy měly zpoždění. Kolony. To byla cesta, no, ale dobrý, dobrý, no. Když tak o tom mém nádoru, to vám povyprávím v dalším videu. Tak se mějte hezky a čau, čau.